ahoj, já jsem Bartix a vysledujete pátý díl mého seriálu o Garry's Modu. Dneska vyhlásím výsledky té soutěže, kterou jsem dělal minulé. Koukneme se zase na naší základnu, uděláme si místnost pro ZPM a nakonec si ukážeme základní zapojení asgardského transportéru, jelikož bych chtěl příště s ním trochu pracovat, ale o tom se potom zmíním. Takže začneme tou soutěží. Já jsem nečekal, že jakoby těch katapultů přijde hodně, ale nečekal jsem ani, že přijdou jenom dva, je to jedno. Je, je, jasně, jakoby, je mi jasný, že na ty moje videa jakoby nekouká zatím moc lidí, což se doufám snad časem zlepší, ale čekal jsem, že snad pošle aspoň pět lidí třeba nebo tak, jo, aby bylo z čeho vybírat. Ale je to jedno, jakoby já si nějak nezlobím, vím, že ono taky, jakoby ten katapult postavit není zase úplně jednoduchá věc, jo, protože kolikrát to dělá velkou neplechu právě tyhle ty propy, takže Přišli teda dva, kouknem na ně teďkon. E, jako první mi přišel tenhle ten katapult, je to vlastně od uživatele, abych to teďko nesplet, pardon, e, je to od uživatele Gemot for Fun Fun SVK. E, ten mi poslal teda katapulty ve dvou verzích, prv, obě dvě vzhledově vypadají stejně, Rozdíl v nich je, že tady ta verze, kterou mám teď tady, má navíc uh, uvnitř jakoby, toho koše explosivní nějaký zařízení, který když se tam dá tenhle explozivní sud, tak on ho to při tom při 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 střelení rovnou zapálí a on potom vybuchne, což je dobrý nápad. Uh, ka katapult jakoby z ledovy vypadá celkem dobře. Ch Chválem teda použití i textur, což by z něj dělá jakoby takovou lépe vypadající záležitost, textura se mohla klidně použít i na tlačítko, nebo použít nějaký jiný tlačítko, který tady není jako pěst na oko. Co mi u toho katapultu trošku vadí je to, že nestřílí moc daleko. Jo, jinak je celkem slušné. Já se ho pokusím nabít, aniž bych to tady nějak odpálil. Tak, pojď. Mně se snad nepodaří ani tam hodit ten sud. Jo, paráda. Takže teď se podíváme, jak střílí. Nest moc daleko teda nestřílí, ale jo, což, což podle mě je způsobený tím, že uh, ten, jakoby to rameno se zastaví příliš, příliš pozdě a střílí moc rovně. Kdyby střílel jakoby víc do oblouků, střílel by asi mnohem dál. Jo, střílí přibližně takhle daleko. Je tedy dělaný přes Traster, no má je přes Wide připojený. To tlačítko je, no má je toggle, to znamená, že ten Traster furt takhle jakoby běží. Když ho vypnu, tak katapult se vrátí zpátky do původní polohy. Celkem se mi to líbí, v pohodě. Možná, že, jak říkám, buď, buď Jakoby, aby se dřív zastavil a nebo, trochu jiný zvolit ten koš, protože on je přece jenom taky dost hluboký a ty věci to neodpálí tak dobře. Co je teda klasika, je, že ten katapult je freeznutý, je, když ho unfreeze-nu, tak se celý rozpadne, jo. V podstatě takhle odjede, když si jim takhle trochu zamlátím, tak se celý rozpadne, jak vidíte. Což je ovšem, jakoby, to se dá pochopit, protože ono se to opravdu dělá dost blbě. Tohle a aby to šlo přesouvat, stálo by to asi hodně práce. Takže tohle byl první výtvor. A mrknem na ten druhý. Tenhle ten druhý katapult mi poslal uživatel. Pardon, já si to musel se to budu muset zase najít mi poslal uživatel Martin Balajka 3 jo. a tenhle ten katapult je o poznání jakoby důmyslnější vypadá celkem dobře si myslím, ty textury použil bych možná nějaký spíš trošku jiný, tyhle ty kolečka já zrovna moc nemusím konstrukce vypadá celkem dobře ten koš, tenhle ten je výborný teda. ale co se mi moc nelíbí nelíbí se mi moc tady to že tady takováhle mezera Nejlíbí se mi ty trastry tady takhle hozený úplně mimo, což ovšem musím upozornit na to, že je možný, že to je tím, tím duplikátorem, jo? že opravdu on to nedad, naduplikoval, takže to takhle není. Jo? že je to třeba připojen v tom, nebo to nějak tak není vidět. Jo? Když, už jsem to, když už bych to dával sem, tak bych tomu dal přes kolor v, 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 jakoby barvu průhlednou. Jo? s tím, že ten traster potom takhle není vidět. Jo? sice když na ně, k, k němu přijdu, tak on se nějak objeví, ale není vidět, což by si myslím, že dodalo větší realističnost. Tak. je tu konzole s tlačítkem, co je specialitka tady toho, tady toho, katapultu je, že je dělaný přes E2, to znamená, že tady vzadu má E2 čip, v kterým je takovýhle jednoduchý program napsaný, který v podstatě dělá to, že ten katapult vystřelí, tam nahoře je Target Finder a ten, jakmile zaznamená vlastně ten prop, některý z těch propů, nevím přesně, úplně jsem to neskoumal, bude to buď ten koš nebo nějaký ten trastr, tak vlastně by to otočí a vrátí se to zpátky. Tyhle lana, nevím, jestli jsou to nějaký pružný lana nebo, nebo obyčejný, to jsem taky neskoumal, ale každopádně, i kdyby to mělo být jenom, jenom z ledu, tak to vypadá dost dobře. To chválím taky. Zkusíme na něj nabít ten sud musím říct teda, že ten, ten katapult střílí dál. A to mnohem dál, než ten původní. Jo, což, což, celkem chválím. Zase problém klasický toho katapultu jsou ty, jsou ty stabilizační trastry, které drží to rameno dole. Jo. Že když já ho unfreeznu, tak on nám odletí. Jo, kvůli tomu, že ty trastry tam furt fungujou. Ale jakoby to nějak neřeším. Pokud, jo, tam je pro mě u obou dvou těch katapultů, že s nima nejde hejbat. Jo, ale ono v podstatě tím duplikátorem se dají celkem, celkem v pohodě nikam umístit oba dva. Jo. Když si vlastně v, v unclipu takhle ho nějak zamíříte, tak ho celkem pohodlně někam umístíte. Jakoby, jo. Kdyby se dal přemístěvat, bylo by to lepší. Takže mám tu teda tyhle ty dva katapulty, tenhle ten je důmyslnější, ten původní je takovej jakoby hezčí bych řekl, možná i trochu. Ten koš se mohl taky otexturovat, trochu změnit ty trastry, zneviditelnit nebo umístit líp, ten target finder by tady taky nemusel být vidět, trošku jinou texturu bych zvolil a asi by to byl jasný vítěz. Ale jelikož vlastně přišly ty katapulty jenom dva, tak já to nebudu řešit a vítězem jakoby určím oba dva. Ten rozdíl, jakoby tenhle ten je samozřejmě důmyslnější díky tomu E2 chipu. Ne každý jakoby E2 umí, časem se snad z toho něco i naučíme, ale, ale ten druhý má zase jakoby takový Vypadá jako by, myslím že možná líp trochu, no, nevím, až na ten koš, teda. Takže vítězem vyhlásím oba dva s tím, že uh, mi napíšete na e-mail, uh, na ten klasický e-mail uh, youtube.zavináč.bartix.cz, mi napište vlastně váš uh, nick na Steamu, já vím, že jeden z vás už to tam psal, ale napište mi to tam znova a já to vyřeším tak, že že prostě ten, kdo mi napíše první, má, má, právo první si vybrat hru, ten, kdo mi napíše druhý, tak na toho zbydou, zbydou, ty ostatní dvě hry v podstatě. Abych ještě připomenul, ty hry jsou tam Dungeon Defenders se všema DLC, Don't Starve a Awesome Nauts. Z těchto těch třech her si můžete, si můžete vybrat. Takže já se to pokusím odstranit takhle nějak tady aspoň trošku. A vrhneme se... Vrhneme se na práci na té naší základně, respektive na té místnosti pro ZPM. Ještě než začnu s tou prací, tak bych rád zmínil, že jsem si doinstaloval dva nový addony z workshopů. Já to tady zkusím ukázat. A je to tenhle Fizzgun Reload and Freeze Delay, a Smart Freezer Tool, jo. Když tak, jestli chcete, můžete si nainstalovat taky pod tímhle těma názvama, je najdete ve workshopu a přidáte si je. Udělal uh, jsem to proto, že mám problémy s unfreezováním té základny. Já v podstatě, když ji jakoby přidám, jo, nějakou, třeba tuhle tu, kterou teď mám připravenou, tak ona, ona ne vždycky jde unfreeznout jakoby dvojitým stiskem uh, Rka, Jo, tím, že se unfreezne celá. Já jsem to vyřešil tím, že oni se totiž zůstanou freeznutý ty dveře vždycky. Já jsem to vyřešil tím, že jsem se doinstaloval tyhle addony. Uh, v podstatě radši používám Smart Freezer, který když otevřu, tak pouhým vlastně, jak je vidět v tom popisu vlevo nahoře, tak levým klikem freeznete celou, celou jakoby tu vaši entitu, pravým klikem unfreeznete. A já když tu základnu přidám, tak tím smart freezerem do ní jenom pravým tlačítkem střelím a ona se celá unfreezne a pak s ní jde hejbat. Jo? Ten druhý addon udělal vlastně to, že, že jakoby dává v odezvu do toho unfreeznutí, jo? že když chci něco unfreeznout, tak to musím podržet. Jo? Jak mi to píše v pravodele, keep holding, tak prostě dokud to nepodržím, jak se mi to neunfreezne. Občas se to asi hodí, nevím, jestli to budu používat, já jsem na to narazil. Já jakoby asi to možná budu používat, když ne, tak se to potom smažu samozřejmě, ale, ale, připadá mi to jakoby celkem užitečný, že já vlastně, když to chci unfreeznout, tak to podržím a ono se to unfreezne. Jo, takže tady to, jakoby, teď jsem si doinstaloval a budu to používat. Já jsem za kamerou přidal některé segmenty do naší základny. Nebudu to dělat, nebudu to natáčet, protože je to v podstatě jednoduchý. To si můžete udělat sami, nebo si základnu potom stáhnete případně. Vlastně dá se to udělat pomocí toho smart snapu, Pardon, smart snapu, ne. pomocí toho Precision Adonu, anebo pomocí toho part Assembleru, který jsem ukazoval minule, tak se ty části na sebe přidají. Takže já, já to natáčet nebudu. Jo, tady jsem přidal vlastně jakoby jednu chodbu takhle s odbočkou sem. Takže máme tady jednu odbočku volnou, potom tady. A tady a tady jsem přidal vlastně tu místnost, kde bude naše ZPM. -ko. Tuhle poslední část, tu zavřenou, jsem udělal prosklenou. To je úplně jednoduchý to prosklení. To uděláte tak, že když měníte tu texturu, já to ukážu, vlastně tady doletím Small, small Bridge Skin skin Selector, tak vy si vyberete tu texturu a tady si vybíráte glass. No glass jo. Když vyberete glass, vlastně to použijete, tak se, tak se stane jakoby ta část prosklená. Jo? To znamená, že to, že to, nemusíte řešit. Můžete takhle prosklít různý prostě ty části, pokud se vám to líbí víc. Mně se líbilo nechat prosklenou tuhle tu poslední část, kde vlastně bude to naše ZPM. -ko. Další věc, kterou jsem ještě chtěl říct, je, že jsem narazil na problém s těma target finderama, který máme na ty dveře. Pardon, teď mi přišla SMS, teda. Ty target findery přestanou fungovat, když se, to, když se to tím duplikátorem znovu načte. Vy jste si to asi nejspíš už všimli, když jste si tu základnu stáhli a zkoušeli si, že ty dveře nefungují. Oni nefungují z toho důvodu, že nějakým podivným důvod, prostě důvodem se ty target findery vyresetují a mají mnohem menší hodnotu než jsme tam nastavili, jo? Já když k ním přijedu jakoby blíž, tak, se, tak to normálně funguje, ale je tam nastavená nějaká úplně krátká hodnota. Nevím, jestli je to nějaký bug Geris modu. Zkusím teda napsat, napsat nějaký, feedback prostě na k vývojářům wire modu, respektive toho Advanced Duplicatoru, aby se na to koukli, nebo aby mi řekli, proč to tak je a jestli s tím bude něco dělat, protože je to dost nepříjemný. Já v podstatě, abych to opravil, tak si musím teď vzít ten, ten, target finder, nastavit si ho vlastně jakoby na nějakou tu hodnotu, já nevím, kolik jsme tam měli teď vůbec, jestli asi 150 nebo tak nějak, a snažit se ho trefit. A on potom začne už, začne už fungovat normálně. Občas se to moc nedaří ho trefit. Občas se trefíte vedle a uděláte novej, tak to musíte zkoušet. Mně se to teda teď povedlo zázračně hned na první pokus obou toho. Je to dost nepříjemný, protože Tadget Finder určitě chci použít ve víc našich projektech a doufám, že se to nějak vyřeší, aby to aby to fungovalo pořád, jo? Aby, aby, to tam zůstalo to nastavení, protože jinak, jinak když budeme mít v základně počase těch target finderů víc a s tím, že já plánuju v příštích dílech minimálně, minimálně dva projekty, kde budeme target findery používat, tak se mi to moc nelíbí teda, no. Ale budeme se s tím muset zatím smířit, uvidíme, jestli s tím, jestli s tím něco udělají. Takže teď se koukneme do té naší místnosti. Udělal jsem klasicky, tady jsem dal takovýhle dveře, sice, sice mají tady nějaký, nějaký chyby, že je trochu přeskřeně vidět, ale nevadí. Nechal jsem jim otevírání pro e prozatím. Zabezpečení těch dveří se uděláme příště, protože to je důležitá místnost naše, takže je budeme zabezpečovat trochu líp. Jo, než samozřejmě takhle otevřít nebo na tlačítko, uděláme to možná na kód, nebo uvidíme to něco, něco ještě vymyslím. Takže se pustíme do práce. Přemýšlel jsem, jaký ZPM si sem dáme. Nakonec jsem se rozhodl, že sem dáme normálně ten, ten velký hub z Atlantis. Prostě energie budeme třeba hodně na některé věci a aby to nemuseli řešit, že budeme muset kolikrát vyměňovat ZPM -ko za nový, protože bude vybitý. Navíc existují tady jakoby zařízení, jako třeba takový ten ze seriálu známých, známý Anubisův paprsek, který vlastně zničí tu bránu na druhé straně, když se pošle do té jedné, tak ten třeba, když si ho vyzkoušíte, já to třeba nikdy taky ukážu, jak se jakoby používá, tak zjistíte, že i když na něj napojíte ZPM, tak on tu práci nedokončí. V podstatě tu zákon na druhé straně nezničí. Ono to trvá docela dlouho a on vybije jedno ZPM dřív, než se to, než se to dodělá, což je, což je, dost, protože to ZPM má ohromné množství energie oproti, oproti třeba, já nevím, nějakým solárním panelům. Jo. Takže si to sem uh, přidáme. Abychom uh, aby jsme tam přidali ten vlastně ZPM hub, tak ho, si ho uděláme venku. Totiž, když bych ho dal tady, tak on se automaticky veldne, jakoby na, na tu podlahu a to není dobrý, protože by se, se, se s tím nedalo hýbat. Když ho dáte ve světě, tak on se nevelne nikdy. Jo? To, takhle to funguje se všema těma věcma, které jsou, který jsou jakoby použíten, takhle, že se někam, někam pokládají, tak ty se většinou veldujou na jiný propy, ale na zemi se neveldnou. Jo? Takže my si ho najdeme, najdeme ho tady Hvězdná brána, a tady je atlantské ZPM centrum. Jo, Je to tady to klasický, který dokáže pojmout 3 ZPMK. Já jsem ch chtěl použít původně to asuranský, ale to je pouze na jedno ZPM a to nám asi určitě stačit. Nebo myslím, že nám to stačí nebude, takže použijeme to atlantský. Polížíme ho teda sem. Jo, teď vidíme, že teda není velnutý normálně s ním jde hýbat. A zakážeme mu kolize. To je důležité, protože my ho ponesem dovnitř a uh, jestli prostě Gerys mod nějakým chvíli hrajete, tak víte, že když něco nesete a strčíte s ním do jinýho propu, tak v podstatě celou tu základnu odstřelíte někam jinam, jo. Protože to, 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 ten physics gun má větší sílu prostě, než, než ta hmotnost celý základny. Navíc bychom ani těma dveřma neprošli. Zkusíme se ho chytnout nějak rovně, abychom ho tam rovnou už takhle dali. A takhle si ho tam odneseme. Jo, tady bychom ani těma dveřma neprošli, kdybychom nezakázali kolize, jo. A vlastně zkusíme se ho nějak takhle, jakoby sem takhle někam dát. Zkusíme se trefit víc do prostřed. Samozřejmě já to tady nebudu úplně jakoby dělat nějak, nějak úplně suprově, jo, protože by si nad tím strávil hodně času. Jo, takhle si myslím, že by to mohlo být, dám ho trochu takhle vejš. Frýznu si ho, povolím mu zpátky ty kolize a nechám ho takhle spadnout na zem. Tak. Možná že ho dám vo, vo chlup, vo chlup nad to. Ono to vidět nebude, ale bude to možná lepší. První co uděláme, že ho hnedka parentnem z naší základnou. Jo, takže multiparent, levým ho označím, projdu ven a parentnu ho pravým tlačítkem na tu hlavní místnost. Všechno vždycky parentujem na tu hlavní místnost. Už jsme si na to snad zvykli, budeme to tak dělat prostě dál, jo. Projdeme zase zpátky dovnitř a unfreezneme ho. Tak, teď ho tady máme. Jako další věc si do něj rovnou dáme zpm. -ka. Takhle, ty zpm najdeme zase vězná brána, je to normálně zpmk3. To zpm, když takhle s ním kliknu na to, tak ono se tam samo vloží. Jo? Ale problém je, že ono se k tomu veldne nějakým způ, záhadným způsobem a pak to jakoby nejde s tou základnou hnout, jo. Nejde to jakoby unflíznout nějak a jakmile vy budete mít jakoby tu základnu celou jakoby flíznutou a kliknete na to, aby se ty ZPMka vysunuly, tak vám to v podstatě, nebo mě to schodilo celou hru, jo. Protože to je jakoby nějaký problém. I když tady odškrtnu to autoweld, tak to furt stejně dělá. Jakoby. Ne, ne, nepodařilo se mi to vyřešit, takže to uděláme tak, že já ho zase dám ven. Tím pádem ono se neveldne. Vezmu si ho, tady ho snad nebudu muset to jakoby zakazovat mu kolize a přinesu ho dovnitř. A i když ho to jenom takhle na to hodím, tak ono se tam zasadí. Takhle to uděláme teda třikrát, dáme se tam rovnou všechny tři. Jo, tady si dáme takhle rovnou dvě, teď musím potom hledat. A přeneseme si tam teď druhý. A nakonec to poslední. Tak, máme teda ZPMka, když na to kliknu moje Ečkem, ZPM se zasunou, zařízení se zapojí, všechny tři jsou na 100%, energie je tam strašně moc, vydrží to opravdu nahodně. Já jsem tohleto video natáčel už v sobotu a vymyslel jsem jakoby takový způsob přes resource Wolf, jakoby Wolf, což je v podstatě kohout, kterým jde zavírat jakýkoliv zdroj z resource distribution addonu, tak přesto jsem tady chtěl udělat jakoby ještě centrální výpínač energie pro celou základnu, jo, který, kterým by to šlo vypnout, aniž bych musel vysunout ty z uh, Líbilo se mi to, udělal jsem takovou pěknou páčku, celý jsem to vymyslel, ale problém nastal v tom, že já, když jsem to uložil do duplikátoru a potom znovu načet, tak to přestalo fungovat. Uh, v Resource Distribution i v live supportu je furt dost bugů. Ten addon se zatím, jakoby tak nějak postupně se ho snaží jo, vylepšovat a udělat z něj funkční záležitost, ale prostě to buguje a hodně a ty, ty kohouty, ty valvy jsou zabagované dost, takže já je používat zatím nebudu, třeba nikdy v budoucnu si to tam přiděláme, ale zatím to používat nebudeme. E takže jediný, co my si tady teda uděláme, je, že si sem dáme resource node. resource node potřebujeme, jinak ty ZPMka nejdou k ničemu připojit s těma našima addonama a v podstatě bez použití resource nodu, jako je to napsáno tady, bez použití jakoby life support a resource distribution addonu, je to ZPMK k ničemu, protože ono nejde používat jakoby nějak jinak. Jo, to znamená, že my si tam dáme resource node. Takže otevřeme si tady nahoře CAF Custom Edon Framework, najdeme si Resource Nodes, rozklikneme si to a tady si vybereme Large Node 2048, to úplně největší. To číslo vždycky zatím, zatím nodem udává, jak, da, jak, daleko dosáhne ta energie z něj, respektive jak daleko se k němu dají linknout zařízení. Protože vy, když vyberete třeba to Node 128, Jo, dáte ho nikam, budete tady mít zdroj energie, tady a připojíte ho a tady postavíte něco, co tu energii odčerpává, tak na těch 128 už to nedosáhne a nejde to linknout, jo. Takže my musíme použít to větší. Některé ty noudy jakoby mají ty trubky na sobě, takovýhle, který v podstatě naznačují to, že, že jakoby tak daleko dosáhne ta energie, jo. Ty trubky se dají potom nějak napojovat, dalo by se to v podstatě tím, tím simulovat, že tam opravdu nějaký ten kabel vede, ale dělá se to dost blbě, takže to dělat nebudeme. Jo? My si prostě vybereme ten největší, ten největší node, to znamená tenhle ten large note 2048 a ten si tam dáme, jo? ten ty trubky nemá, má jenom takovýhle, my si ho tam dáme takhle na zeď a přes něj budeme všechno připojovat. <těk> Takže zakážeme mu kolize a přeneseme si ho dovnitř. A dáme se ho sem takhle někam na zeď. Snažíme se trefit rovně. Koukneme se, jak to vypadá. Takhle by to možná šlo. A koukneme se ven, zda nám nekouká. A on nám kouká. To znamená, že ho budeme muset trochu posunout. My ho posuneme pomocí precision a jak jsme se naučili, Mám pocit, že v minulém díle e, nastavíme si tohleto na, na co nejméně asi nejspíš. Necháme to na ty procenta klidně a Erkem si ho posunu trochu ven. Uvidím, uvidím kolik budu potřebovat, aby aby's už nekoukal. Jo, teď už tady nikde nekouká, to znamená, že si myslím, že by to mohlo být v pohodě a takhle asi by možná klidně mohl být. Jo, takže co uděláme teď? Ano, správně, parentem ho k základně. Takže levím na něj, pravím na tu hlavní část. Můžeme ho unfreeznout, a je tady. Teď poslední věc v podstatě, kterou, kterou, kterou uděláme, je, že si jenom linkneme ty ZPM k k tomu. K tomu Noodu. Ten Node, ještě abych se vrátil k tomu range, 2048 stačí na to, abych připojil věc, která bude tady úplně v rohu. To znamená, že nikde asi úplně nejdál zatím tím, základně, kde, jakoby něco máme. Nevím přesně, jak daleko to může dosáhnout, jo? opravdu jsem to netestoval, ale myslím si, že to dosáhne ještě mnohem dál. To znamená, že tenhle nut nám bude stačit k tomu, aby, aby, jsme pokryli vlastně energii úplně celou základnu. To znamená připojili zařízení úplně kdekoliv. My si to teda teď už jenom linknem, vemu se CAF, tady si najdu link tool, je jich tu víc druhů, používám tenhle, některý se, jsou speciální třeba na ty valve a takhle to si třeba nikdy ukážem. Link tool, smažu si kabel. Tady nejde ten kabel jakoby tím posuvníkem nastavit na nulu. Skončí to na 0,10 a on je furt trochu vidět. To znamená, že já si to takhle označím a normálně tam napíšu 0, stisknu Enter a tím ten kabel vidět nebude. Jo, nakonec klasicky kliknem levým na ZPM a levým na ten Node. Hned vidíme na Nodu, že připojen je připojený k síti 1, Network 1 je, je v podstatě ten ZPM Hub. Když potom Zapneme ty zpmK a něco připojíme k tomu. To znamená, že třeba jak jenom pro test využijeme to naše na maskování, které jsme používali minulé, jsme ho sem použijeme zase link tool. Tak když ho připojíme, tak už uvidíme i energii, která, která v tom noudu je. Jo. Ta energie v tom ZPMku je mnohem větší, ale ten node prostě nepojíme víc než tady to, tady to, to, to je vlastně 3 miliony. 3 miliony energie, jo. takže víc, víc z toho prostě do toho noudu nedostane. To znamená, že kdybychom k tomu připojili opravdu hodně věcí na jednu, který by očerpávali více jak 3 miliony energie dohromady a zaplěli všechny na jednu, tak to asi neutáhne, ale to je nereální. Jakoby, jo. Takže takhle to, takhle to můžeme mít. Zatím se to vypneme, zatím tu žádnou energii nemáme. Zkusíme, jestli nám jde základnou. Podíváme se do mě, že se nám tam něco nerozbilo. Ne, vypadá to dobře, i ty ZPM tam drží. Když budete chtít ty ZPM vyndat, normálně je chyťte, chyťte tím, ano, má ho takhle vytáhněte a můžete se ho odníst. Když bude třeba vybitý, jo. Nesnažte se moc třeba jakoby tímhle tím deleterem, nebo co to je, jakoby ho vymazat, protože kolikrát se stane, že on to prostřelí a třeba si zmažete tu tu. Tohle to se jakoby moc dobře nepoužívá když potřebujete nějaký malý věc, jako by tady vymazal, kolikrát se vám stane opravdu, že třeba tu velkou věc, jako je ten note, tak do ní střelíte tímhle tím odstraňovačem a ono vám to vymaže jakoby, tu část základní místo toho. Jo, takže to, jakoby vevnitř to moc nepoužívejte. Je e, dost, blbě se, dost, blbě to funguje. E, já jsem chtěl říct ještě jednu věc a to už teď nevím jakou, to jsem teda říkal s tím, že jsem tady chtěl mít ten Valve. Tady jsem měl vlastně, tady se měl Tiny Note, který byl připojený k tomu ZPM centru. Tady to jsem tady měl taky ten level node a tady jsem měl v podstatě ten Resource Valve, což je v podstatě jakoby kohout, který dokáže uzavřít energii mezi dvouma noudama. A ten jsem měl připojený tak, že vlastně jakoby mezi tím tiny nodem a mezi tím velkým noudem jsem to mohl vypínat což bylo dobrý, tady jsem měl potom takovou páku a vlastně tou, za to, když se zatáhlo, tak ten, tak energie z toho tyny noudu nešla do tohohle toho. To znamená, že já jsem celý tenhle ten velký noud, ke kterým potom bude připojen úplně všechno, tak jsem jakoby odstřihnul. Což si myslím, že byl celkem dobrý nápad, vypadalo to dobře, jakoby reálně. Vesměs jakoby v těchto základnách mývají takový nějaký vý, hlavní vypínače energie, ale prostě bohužel to funguje jenom do té doby, když já to udělám a potom, když to uložím do duplikátoru a, a načtu znovu, tak už to přestane fungovat a je to tak moklý, že to ani znovu nejde připojit a nejde to ani opravit, tak jako třeba ty ty target findry. Prostě se to musí celý udělat zase znovu a, a to se mi opravdu dělat nechce. Třeba se to časem opraví, takže se to určitě uděláme, protože mi to opravdu přišlo jako dobrý nápad. Takže já bych to, to dneska takhle nechal. Máme tady zapojen to ZPM. -ko. Příště teda mám připravený jakoby takový už hezčí projekty. Nevím, jestli budeme dělat zabezpečení těch dveří, nebo ne, ale uvidíme. Každopádně na příště mám na příští dva díly opravdu jakoby mm, takový, si myslím, věci, které se vám budou líbit. Jo? to už znamená nějaké už nějaký vyrábění určitých nějakých jakoby systémů tady v té základně. K tomu, abych je mohl jsem právě potřeboval si připravit energetické zdroje, a to znamená ty ZPMka. V některém z dalších dílů chci udělat uh, výtah do druhého patra základně, protože ji chci potom jakoby zvednout e, ještě o patr a udělat dvoupatrovou. Nebo třeba i vícepatrovou, to uvidíme. E, tam potom, když budu dělat ten výtah, tak to určitě natočím celý. To znamená s i přidáváním těch sekcí, protože to je takový složitější jakoby a to určitě natočím, ale myslím si, že příště to dělat nebudem, protože opravdu na příště mám připravený e, jiný věci. Takže teďkon jak jsem slíbil na začátku, se podíváme na to asgardský transportní zařízení, který bych chtěl právě v jednom z těch příštích dílů použít na jeden speciální projekt. Takže, uh, Cardos Aden peku je, je transportní zařízení. Je to tohleto, někde toto, tady v té záležitosti vyznám rána, v tom prvním, je to asgardský transporter. Je to to zařízení, co znáte z, z, z seriálu, prostě dokáže transportovat jakoby, lidi ne, nebo i propy uh, na různý místa. Uh, problém je, že se to jakoby, ne, není úplně jednoduché to zapojit. Když vám to ukážu, tak jakoby, to pochopíte, určitě to jednoduché ve finále bude. Uh, základní zapojení tohle toho zařízení spočívá v použití GPS jakoby těch vysílačů, pomocí kterých ono se to zaměřuje. Když to budu chtít zapojit základně, budu potřebovat jedno tlačítko, kterým to budu spouštět, to znamená Wire, Wire I.O. button a tady dokonce máme jakoby ten asgardský stone, takže já jsem třeba takhle přidám, ono to bude vypadat stylově. Jo, ten button nedávejte na toggle, nechte ho normálně jenom takhle jakoby mačkatelný. Aby si udělali jenom jednoduchý, jednoduchý transportování sem a tam, což můžete třeba někde využít, tak vezmeme wire. Ve wire, teďkon, wire detection je GPS. To si vezmete a dáte ho někam sem. Jo? někam blízko k tomu, ale ne úplně na to, protože by vás to transportovalo do toho přímo. Jo, z toho by se pak nedalo vlíz, takže třeba nikam sem. Tady to je zařízení, který v podstatě ukazuje jakoby vektor, vektor, vektor souři, jakoby souřadnic toho místa, kde ono to leží. Jakoby, jo. Tam, kam to dáte, tak takový ono to vysílá furt souřadnice. Když se to bude hejbat, tak to samozřejmě ty souřadnice mění. Jo. To znamená, že když se to dáte na něco pohyblího, tak se budou měnit. My to necháme tady. A teď se třeba, já nevím, někde tady, si dáme druhý, druhý, to GPS a dáme si sem druhý tlačítko. Tady si dáme už prostě třeba to. A teď to, teď to zapojíme. Ale ještě než to zapojíme teda, tak, tak to musíme napájet samozřejmě. Nebudeme to napájet tímhle tím, zase ať se to trochu procvičíme, ukážeme si napájení zvenku. Vezmeme si hvězdná brána, najdeme si na kadehový generátor, třeba použijeme tenhle ten. Jo. Když použijete tenhle ten, tak ten v podstatě jakoby funguje do té doby, než se přetíží a pak vybuchne, což není dobrý. Jo. Takže použijete tenhle ten. Nemusíte používat nutně nakádehový generátor. Máme, máme Resource Distribution, respektive Life Support, který když najdu sem do CAF a tady v Life Supportu si najdu uh, Generators, tak si můžeme dát třeba wind, wind large a dáme si sem, aby jsme to trochu odlišili, tak si sem dáme na větrnou elektrárnu. Jo? která se dělá dost málo energie, ale myslím si, že na ten přenos to bude stačit. Chci vám to jenom ukázat. Samozřejmě jsou tady další věci. Vodní pumpy. Když to dáte do vody, tak to, tak to vyrábí elektřinu. Solární panely, spoustu dalších věcí. vyzkoušejte si toho, vyrábíte to různýma způsobama energii. Uh, samozřejmě musíme použít resource node, tady nám bude stačit jiný node, máme to hned vedle toho. A nakonec link tool, kterým připojíme generátor k, k, nodu a node k transportéru. Jo, teď to máme zapnutý a bude to fungovat. Doufám, že ten energie bude tady jestli ne, tak to bude fail docela, ale to je jedno. Teď co máme, Advanced Wiring Tool, opět připomenu, že ho mám nabindovaný, pokud ne, pokud vy ne, najdete ho ve Wire, sjedete úplně dolů a tady je ve Wire Tools je Wire Advanced. Vypněte si kabel, připomínám to taky po každý, dejte si to tady na nulu. A jedem. Origin, Origin Vector, dáme na GPS, který máme tady, a na vektor. Jo? Send dáme na Out tlačítka. Doběhneme sem. Dest vektor dáme na vektor tady toho GPS chipu. A Retrieve dáme na tohle tlačítko. Jo, teď si myslím, že to máme všechno. Co je důležitý, je frýznout ty věci. Jo, ty tlačítka jsou fríznutý, ale frýznout i tohleto a tohleto, jo. To, to teda je frýznutý, jakoby, ale radši se, radši se to uh, přesvědčíme, protože ono by to jenom přeneslo i ten větrák, jo. Uh, pryč. No a pak už nám v podstatě stačí jenom stisnout tlačítko. Jo, a přenese nás to sem. Tady, kde je ten GPS. Když si stisknu tlačítko tady, přenese mi to zpátky k tomu. Všimněte si, že to přenáší trochu blíž k tomu, to znamená, že se to jde spíš takhle dál. Jo, samozřejmě ten GPS čip můžeme zneviditelnit, jako jsem to ukázal u těch katabultů. Dáme mu uh, uh, color z nula opacity a nebude vidět, jo, takže to bude vypadat líp. Ale každopádně takhle to jakoby v základu funguje. Ovšem, já jsem totiž vymyslel, že v příštím díle, asi v příštím nebo v tom delším, bych rád udělal vězení pro záškodníky v naší základně, který bude fungovat tak, že když k nám projde bránou nepřítel, nějaký vetřelec, tak ho zaměří Target Finder a když stisknu tlačítko, tak tenhle asgardský transportér ho přesune rovnou do vězení. Což si myslím, že je absolutně cool. A teď se to ukážeme, jak se to, jak se to jakoby dá udělat. Tohle to vyhodím. Všechno. A udělám to od začátku. Tady ani, ani jsem si nevšiml, kolik to teda žere energie, ale to je jedno. Vypadá to teda, že tato velká turbína to v pohodě stačí. Výhodou je, že ta energie vyrábí furt, jako to jsou solární panely, jo. ZPM se vám třeba vybije, tohle to bude vyrábět furt, sice to vyrábí málo, ale tak ne, dejte si jich tady z tisíc, na to bude vám to dělat jako ZPM. -ko. Pardon. Takže teď se podíváme na to, jak to udělat tak, aby nám to, aby nám to přenášelo nepřátelé do vězení. Vezmeme si vězení, nebo uděláme si vězení. Uděláme si ho tady, třeba nikde. A já jsem si takhle připravil, jo, abych to nemusel nic stavit, jak jsem si připravil takový jakoby jednoduchý, nevím, kde to mám teď, vězení test, jsem si připravil takovou jednoduchou jakoby krabici, který jsem dal jako takovýhle průhledný textury těch stěn, aby bylo vidět, co tam je. A vlastně do toho vězení si dáme ten GPS jeden, jo. Wire, Wire Detection GPS, to si dáme sem. Jo, nejlépe do to aby se vám on ne, ne, ne to neportoval nikam do Tak, to bude v podstatě jako by to bude destinace. To znamená, že my, my ten dest vektor můžeme rovnou dát na, na ten ten, jo? na ten vektor toho GPS tady to už máme připojen. Teď ten teleport víme, že bude přesouvat tam, kde je tamhle ten čip. To znamená do Na to, aby my jsme dokázali zaměřit e, toho vetřelce, budeme potřebovat target finder a beacon sensor. E, kombinaci dvou jakoby velmi silných nástrojů, které jsou ve wire modu, a je s nimi hrozná zábava. E, vezmeme si target finder, který nejdeme ve wire beacon, nastavíme range na trochu víc, třeba na 2000. Já nikdy nevím, jakoby pořádně, jak daleko to opravdu dosáhne. Jo. jo nikdy jsem to neskoumal. Samozřejmě nastavíme to na NPC. Tady můžeme dát filtra, můžeme to nastavit jenom na určitý typ NPC. Jo. Třeba, třeba, co máme tady, tak to můžeme nastavit třeba jenom na, jenom třeba na tohle toho věce Jo. To stačí, když skopírujeme copy to clipboard, tady to a vložíme to sem. A, a bude nám to bude nám to vždycky jakoby zaměřovat jenom tohle toho dědu, jo. jo. to je jednoduchý. Ale my necháme target NPC a ostatní nastavení necháme takhle, jak je. Ten target finder si dáme někam sem třeba. A teď další věc, kterou budeme třeba je beacon sensor. Ten najdete ve white beacon taky, tady. My očkatneme output distance, to tam základu, a e, dáme mu output word position GPS cords, jo, zaškrtneme a dáme ho sem e, tenhle ten beacon senzor vždycky vypadá jak tahle hula hula pa, panenka nebo co to je, havajská. takže e, to změnit nejde, ale může toho samozřejmě potom dělat neviditelný a teď jak to připojíme e, v podstatě e, target z toho beacon senzoru dáme na jedničku z toho target finderu, to znamená že ten beacon sensor ukazuje souřadnice toho, toho NPCčka, jo. To si vyzkoušíme, já jsem dám zombie. Ta je celkem pomalá, půjde za náma. A když najdeme na ten beacon sensor, ona se nehýbe, trochu se hýbe. Jo, už jde, myslím, že asi i k nám, nebo jde někam pryč, ale vidíme, že ten beacon sensor ukazuje její, její souřadnice, jo. Toho, kde ona se hýbe. Vidíme, že to že to dosahuje celkem daleko, tamhle to ještě furt dosáhne, jo, takže tam v po, do, vlastně na tu vzdálenost jakoby jí to, jí to zaměří. Jo, to bychom měli to základní zapojení tady těch dvou věcí mezi sebe. A teď jednoduše připojíme origin x na volt x na beacon senzoru, origin y na World Y na beacon senzoru a Origin Z na World Z na beacon senzoru. Tlačítko máme furt připojený od minula a naprosto jednoduše máme vychytaný teleportování do vězení, to znamená, že my si tady uděláme zombíka a pošleme ho do vězení. Jo. Naprosto geniální záležitost, kterou rozhodně v této základně chci použít. Jo, je ve vězení, naprostá paráda. E, problém tady toho týmu bude, že ta vzdálenost jakoby nám bude dělat neplechy, protože když sem dám druhýho asi, tak ono to bude teleportovat i tam toho. Jo, to znamená, že asi ne vždycky to portne tamhle toho, možná, že to tam, tam třeba nikdy ani neportne. Jo, ale to my, my vyřešíme jednoduše právě tím, že že budeme mít jakoby to vězení dál od, brány a budeme mít ten target finder nastavený tu vzdálenost tak, aby jakoby obsahoval, jakoby tu místnost té brány a nikde jinde a to vězení budeme mít nikde dál, to znamená, že ono to potom už nebude zaměřovat jakoby ty NPCčka v tom vězení, jo. A takhle se to dá vyřešit. Samozřejmě to vězení se uděláme nějak stylově, nevím, nevím teda jak, bude to nějaká místnost, můžeme tam dát silový pole, dveře, to je jedno můžeme tam dát i nějaký systém, který to vězně potom klidně třeba odpraví, když už ho, když už ho nebudeme, nebudeme chtít skladovat. Takže to si myslím, že by bylo pro dnešek všechno. Vlastně tohle bych možná chtěl udělat příště. Pokud, pokud se vám tohleto jakoby líbí, tak klidně to napište, já to určitě jakoby udělám to, protože nevím ještě přesně, jakoby, jestli to chci dělat příště, protože mám ještě další jakoby projekt, který je možná takový jakoby jednodušší a který bych chtěl udělat možná jako první. Takže nevím, ale jestli chcete minimum mocí udělat tady to hned, to vězení, tak určitě se do toho můžeme pustit a můžu udělat jakoby dřív to vězení. Samozřejmě ten transportér potom budeme mít napojený na to naše ZPM, takže tuhle tu zrůdu tady, tady mít asi nebudeme ale, ale to je jedno. Takže já si myslím, že dneska už je to ho, zase dost dlouhý, takže to pro dnešek ukončíme. Já dám zase, zase základnu, jak je takhle dodělaná, jí dám ke stažení. Prosím teda ty dva výherce, aby se mi ozvali, jak jsem říkal, kdo se ozve první, má první právo výběru. Pokud se vám video líbilo, tak určitě lajkněte. Like Pokud mě ještě neodebíráte a chcete vidět další videa, tak mě odebírejte. Staňte se mými fanoušky na Facebooku. Adresa je facebook.com lomeno bartixgaming. Odkaz bude pod videem. Pokud máte nějaký dotaz a nechcete psát přes tyhle ty sociální média, tak mi napište klidně e-mail na adresu youtube.bartix.cz a já se těším u příštího videa. Mějte se. Čau.